mě už po vás bylo moc smutno. A tak jsem si říkala, že kromě toho, že máme naši online soutěž, tak pro vás začnu natáčet i nějaká videa, kde budeme tancovat, cvičit, skotačit a něco třeba i vyrábět a tvořit pokusy. A k tomu všemu jsem si přizvala mé kamarády, opičku Olinu a papouška Pepu, kteří budou přitom všem se mnou. A my doufáme, že se k nám přidáte a že takhle si zpříjemníme ten volný čas, který teď máme. Tak doufám, že do toho jdete s námi. Ahoj děti, s papouškem Pepou a opičkou Olinou vás opět zdravíme. Tentokrát vidíte podle toho, co máme před námi, že budeme vyrábět. Napadlo nám, že bychom si vyrobili takový organizér, ať už na výtvarné potřeby, a nebo třeba nějaké drobné hračky, vojáčky, lego kostičky, cokoliv vy máte rádi. A tím nejenom, že budete vyrábět a tvořit, ale zároveň s tím dáte do pořádku i vaše hračky, takže je to dva v jednom a to určitě ocení i vaše rodiče. Je to jednoduché a věřím, že to zvládnete. Že jo, Pepo, že jo, Olino, oni souhlasí. Tak, já myslím, že můžeme jít na to. Tak a co budeme potřebovat na dnešní vyrábění? Budeme potřebovat nějakou krabici, nejlíp třeba takovou odbod, která má i víčko, ale může být klidně jakákoliv jiná, kterou doma najdete. Určitě lepidlo, my máme tekuté i tyčinkové. Pokud doma máte tavnou pistoli, tak ta určitě bude taky super. Nějakým úsrovném kartonu, barevný provázek, nůžky, barevné papíry a nějaké třeba rovničky nebo fixky nebo cokoliv na dozdobení. Tak jo, to je všechno, co potřebujeme. Věříme, že to není neobvyklé, co byste doma nenašli. A myslím, že se do toho můžeme pustit. Takže si to všechno nachystejte a jdeme na to. Takže jako první krok potřebujeme připravit celou tu krabici. To znamená, aby nebyla v tom původním motivu, tak si ji dozdobit samozřejmě, pokud máte třeba i jako já s takovým nějakým hezčím motivem, tak se tam můžete nechat třeba zalepit jenom tady tu potextovanost část, ale je to samozřejmě na vás, jak to zvolíte, nebo jestli si vrhnete a polepíte celou v nějaké barvičce. Já jsem si tady vybrala žlutou, fialovou, ale můžete to cokoliv, co najdete doma použít. Takže první část bude si to hezky obkreslit, poobstřihávat a nalepit. Tak jo, jdeme na to. Smart Sound. Tak, teď máme nastříháno, určitě nezapomeňte při stříhání udělat trošičku větší ty tvary, aby se to krásně přes sebe přelepilo a radši větší a zahnout než menší a abychom tam pak měli mezerky. Tak jo, máme nastříháno a můžeme jít lepit.
smart sound. Ještě jsme papírem i vylepili vnitřek krabice, a aby to bylo hezky barevné i zevnitř. No a teď se vrhneme na tvoření příček, které zajistí to, že všechno v téhle krabičce bude hezky srovnané a uklizené. Tak k tomu využijeme karton, tak jdeme na to. Nyní máme dva díly kartonu na šířku krabice a jeden díl na délku krabice. Buď si to můžete polepit papírem, namalovat barvami, anebo nechat takhle přírodní. No, co je důležité, správně to nastříhnout, aby tyhle kousky kartonu vytvořily v naší polepené krabici takové organizační políčka, přihrádky, do kterých budeme moct dávat věci. Důležité je nastříhnout takové místě, kde to budeme chtít mít rozděleno. To znamená, to na délku nám bude takhle umístěno na délku krabice a ty na šířku takhle a nastříhneme jich místě, kde budeme chtít ten předěl udělat. S tím, že to na délku bude mít ve spodní části a to na šířku naopak ve vrchní části. A zde budeme mít jedno nastřižení. Já zvolím třeba takhle. Nebojte se toho až téměř dolů. Teď vypadá naše krabice s tím, že my si ještě dolepíme tady proužek dozdobíme, ale vnitřní přihrádky necháme tak, jak chtějí. No a pak už tam budeme moct naskládat a uklidit věci, které do ní budeme skladovat. Tak, my ještě teda jdeme. Tak, já myslím, že to je dobrý. Ale ještě bychom to chtěli trošičku dozdobit. Takže využijeme tady ty nážičky. Tak, máme nazdobeno, ale určitě můžete nazdobit, jak budete chtít. No a poslední krok, ještě než budeme uskladňovat věci, tak, je takový volitelný, kdo by chtěl mít krabičku takhle na umístění do skřínky, tak ji nechá takhle. Ale kdo by chtěl krabičku mít na pověšení na provázek a pak to takhle nosit, tak ještě je potřeba tam udělat dírečky a provázek tím provléknout. Ale my ji tady tu krabičku využijeme v centru jenom takhle, takže dělat nebudeme. No, co můžeme do takové krabičky uskladnit? My třeba můžeme tady
využijete na skládání. Máte plno věcí, které by potřebovali hezky někam uspořádat a uklidit, takže budete moc rádi, že jste si vyrobili vlastní kousek. A zároveň by potřebovali něco, co by leželo ve skříni. A ještě vám určitě pochválí, že jste si hezky uklidili třeba výtvarku, nebo nějaké Lego kostičky, nebo autička, nebo cokoliv, co doma máte. A chtělo by to hezky uspořádat. Tak jo, doufám, že všechno je jasné, že to dobře zvládnete. A klidně se pochlubte a pošlete nám fotky vašich krabiček, jak se vám podařily. Tak jo. Pepo, Oli, co říkáte? Já myslím, že dobrý, že? Tak jo. Tak děkujem a zase příště za týden. Ahoj!